když člověk hledá to nejlehčí a nejfunkčnější, tak prostě na vás narazí. Čím méně věcí máš, tím líp se s nima pracuje. Můžeš říct, co od nás teda používáš, co máš nejradši? Když jde o závod, kde chci být co nejlehčí, tak mám Minimis 320. Yes. I když teď se mi stalo, normálně na tom Silk Roadu, a fakt jsme měli největší halucinace, co jsme kdy měli. Jsem vlastně přestávala o sobě trošku i vědět, jestli jako jsem to furt já a jestli jsem reálně v tom závodě. Úplně jsem byla ztracená. Tak jako poslední takový špětka rozumu mi prostě jako vyslala ten spacák, já jsem si do něho lehla. A když jsem byla v takovém komfortu, že jsem zaspala všechny vodíky. Já jsem spala 8 hodin a 20 minut. A to je jako v Minimisu. Minimisu, na závodě, kde většina lidí si netroufne prostě jet bez spaní. A ten spacák mám 7. rokem a ani se nehnu.